Dobré odpoledne všem fotbalovým fanouškům. Dnes je sobota 11. října a mohu vám říct, že jste ve správný čas na správném místě. Za několik minut nám začne zápas mezi Horní Břízou a Zručí. Tento duel je atraktivní z mnoha důvodů. Nejenže soupeřem je Zruč, ale Horní Bříze se poslední dobou výsledkově daří. Poslední dva zápasy hrála naprosto skvěle. Doma porazila Černice 5-1 a z horšovského Týna si beze tři body a nádherný výsledek 9-1. Za to Zruč poslední dva zápasy nebodovala asi tak, jak by si představovala. Minulé kolo doma remizovala 1-1. Zajímavé také je, že oba týmy dělí v tabulce 6 míst, ale pouze 2 body. Horko.